Vážně knihomolům, tady je Rodáv a já vás srdečně vítám u nového videa. Dneska si dáme velkou nálož knižních novinek, které nám přišly z knihy Dobrovský, za což moc děkujeme. A mám to tady rozděleno do několika takových hromádek. Mám tady horory a takové jako temné čtivo. Potom jednu takovou speciální zvířecí, potom jednu takovou speciální romantickou, potom historické romány a trillery. Tak já přemýšlím, čím začneme. A víte co, dáme si to pěkně z temna. Začneme těmi horory. I když teda jako první knížku, kterou tady mám, tak to není vyloženě horor, je to spíše post-apo. A budu o ní mluvit jen velmi krátce. Jinak já jsem velmi dlouho nenatáčela o knížkách videa, takže doufám, že se do toho úplně nezamotám a že jsem to nezapomněla. Tak každopádně, knižka Rebuild, já k ní nebudu říkat moc věcí, jelikož jde o třetí díl, takže já sama jsem se snažila tu anotaci úplně si nečíst, protože samozřejmě spoilery. Jen bych tedy tak nějak jako obecně řekla, že se na celou tu sérii velmi těším. On ji napsal Alex Skerrow, což je spisovatel, který napsal Jezdce časem. Dva díly, tuším, že dva, určitě dva, vyšly u nakladatelství BB Art a další díly nebyly přeloženy a bohužel nebudou přeloženy. Což mě velmi mrzí, protože je to skvělá série o cestování časem a je mi to líto. Já nemám ráda, když se tohle děje, že se začne vydávat série a potom se s tím přestane a prostě ty knížky další nevídou. Takže jsem strašně moc ráda, že tady u téhle post-apo série jsme se dočkali toho, že opravdu ty díly vyšly všechny. Tohle je třetí závěrečný díl a možná, když se na tu knížku v knihkupectví podíváte, já jsem ji mnohdy viděla i v dětském oddělení, tak právě může působit dojmem, že je to čtení pro děti. Ale mělo by to být vážně spíš takové drsné čtení jako pro dospěláky. Hlavní hrdinové jsou sice mladí, ale mělo by to být takové jako i krvavé a nechutné a prostě takové jako krásné post-apo. První dva díly je tedy Remade a potom ještě Reborn a Rebuild je tedy třetí závěrečný díl. Moc se na to těším. Já teda musím přiznat, že mě úplně ty české obálky tolik v tomhle případě nelíbí. A ještě jsem vám zapomněla říct, že to čtení půjde rychle, jelikož všechny ty knížky mají celkem velká písmenka, takže se to bude číst podle mě velmi dobře. Těším se moc, já jsem si tuhle sérii chtěla dát jednou, jakože tak na jeden zátah, jeden díl za druhým, a nebo aspoň mít tu možnost číst to jeden díl za druhým. Takže jsem ráda, že jsem se dočkala, ten třetí závěrečný díl vyšel a je to tedy kompletní. A potom tu mám knížku Elementálové, což je horor. A je to klasika. Ta knížka vyšla v originále v 80. letech, tuším, že to je, nebo že to byl rok 1981. A ten pan autor je známé jméno v hororovém světě, já vám ho ukážu. Teď jako to berte trošičku s rezervou, jo? Spíš jako takovou blbou srandu, blbej vtip. Ale my, když jsme s mamkou poprvé toho pana autora viděli, tak mamka mi říkala, tyjo, ten vypadá jak nějaký vrah nebo psychopat, ale říkám, to je takový interní, asi špatný, blbý vtipek, ale opravdu ten pan autor mi připomněl taky jednoho vraha tím, jak se kouká celkově, jak vypadá. Ale to je jedno. Nicméně, tedy Elementálové. V písku pohřbené zlo se probouzí. Slabší povahy mějte se na pozoru. Mělo jít o poklidné léto na pobřeží, ale něco má s ním jiné plány. Já se přiznám, že co se týká mě a hororové klasiky, tak jsem tím docela nepolíbená. Stejná pohádka, když mi bylo 15, každý den jsme se dívali na horory, takže si myslím, že ty horory máme celkem nakoukané, točila jsem o nich na YouTube, zase o nich budu točit na YouTube, to je jiné téma, ale když jsme u toho, ano, horory budou brzy rozjeté, brzo se jim budu věnovat a chtěla bych si jim věnovat hodně, takže doufám, že Bojíme se rádi konečně, už uchopím zapače si a fakt budu točit ty epizody, protože mě ty horory chybí. Stejně jako knížky mi chyběly, tak ty horory mi taky moc chybí, takže bych se k tomu ráda vrátila a nějakým způsobem se tomu věnovala, takže pokud se těšíte, tak moc děkuju a videa vyjdou brzo. Tak,
Každopádně teda, když jsem v těch 15 jela fakt velmi intenzivně horory, tak my jsme se vždycky motali spíš tak rok 2000 a výš. Úplně ty osmdesátky a ještě níž 70. léta, ačkoliv tam jsou ty hororové klasiky, tak my jsme to nikdy nesledovali a podobně to mám i s knížkami. Já spíš ty horory vyhledávám jakoby ze současné doby nebo ty, které byly teď napsány, dejme tomu v posledních 20, 30 letech. Takže já vyloženě ty hororové klasiky tak to jako nečtu. Já tohle považuji za klasiku. Samozřejmě někdo zase řekne, že to není klasika, ale já si myslím, že ve světě hororu už tady to jméno elementálové se za klasiku dají považovat. Je to duchařina, nebo tak to na mě aspoň působí a opravdu na tuhle knížku mě velmi nalákaly komentáře na Goodreads, které mě fakt jako ovlivnily k tomu, že jsem si řekla, jo, tak tuhle knížku chci, tu zkusím, těším se na ní. A u téhle a potom ještě u tady téhleté, u rybáře, kterou ukážu v zápětí, si nejsem úplně jistá, jak se nám budou líbit. Trošku se bojím, aby nám fakt jako sedly. Ale obě dvě vnímám podobně, jako takové klasiky, nebo jako takové, když teda rybář, ten vyšel v originále v roce 2016, ale on zase rybář se tak jako tou atmosférou, tím stylem napsání se taky jakoby vrací do těch 80. let a tak dále, trošičku do takové té staré doby a vlastně ještě dál právě tou atmosférou je přirovnáván k tomu Lovecraftovi. Doufám, jsem to řekla dobře. Možná ne, když tak se omlouvám, říkám, po dlouhé době točím knižní video. Nicméně teda elementálové na mě to působí jako duchařina. Moc se na to těším. Jde o něco strašlivého, co má dost možná na svědomí nevysvětlitelná úmrtí, k nímž v Beldamu došlo v minulých letech. A nyní je to připraveno udeřit znovu. Uvidíme, co se z toho nakonec vyklube. Ta knižka není moc tlustá, má něco přes 200 stran, takže by to mělo jít rychle, mělo by to být přečtené rychle. A já teda očekávám duchařinu, možná démonařinu, uvidíme. Nechám se překvapit, ale těším se. Bude to trošičku určitým stylem vybočení z takové mé klasické hororové zóny, ale velmi se těším. A jak jsem teda už říkala, tak rybáře vnímám velmi podobně jako ty elementálové. Protože rybář taky, podle mě to bude hodně takový atmosférický horor, kde velmi bude ten pan autor dbát na ten popis, na to přiblížení té atmosféry. Myslím si, že v tomhle případě půjde o strach nebo o něco, co třeba ani nebude tak hmatatelné, nebo že bychom to mohli chytit, pojmenovat. Bude to podle mě i trošku jako abstraktní, uvidíme. Nicméně tahle knížka, teda já si myslím, že ten můj mobil to nedokáže jako úplně zachytit, ale je nádherná, opravdu strašně moc se mi líbí. Krásná, vážně krásná. Taková temná už na první kouknutí a myslím si, že ta obálka se k tomu jako hodí, nebo mě to k tomu sedí. Byla to jen děsivá rybářská historka, dokud se nestaly její součástí. Takže opravdu o potok. Rybář, takže voda, o potok, takový záhadami zastřený, moc se o něm neví, neví se ani, jak dlouho tou krajinou už teče. No a prý už nejeden sportovní rybář zde zaplatil cenu nejvyšší. Kolují mezi místními ještě jiné příběhy, tak fantastické, že snad ani nemohou být pravdivé. Hlubokomyslný, procítěný a mrazivý příběh o ztrátě, odehrávající se na znepokojivém pozadí kosmického hororu. Jsem zvědavá, doufám, že to bude dobré. Myslím, že, jak jsem říkala, bude to hodně takové jako popisné, možná jako trošičku zvláštní, abych si přála, aby ta knížka byla prosycená zlem a aby byla napínavá, jo, aby tam byla ta akce. Takže uvidíme. Brzy jsou však i oni vtaženi do příběhu staršího než samotná přehrada, do příběhu o tajných úmluvách, dlouho skrývaných tajemstvích a záhadné postavě známé jako Der Fischer, rybář. Každý z nich se musí znovu vyrovnat s tím, co už jednou ztratil a s cenou, již se platí za šanci získat to zpět. No, tak uvidíme. Takže potok a rybář. A kdo je vlastně rybář? No uvidíme, jsem zvědavá. Takže to byl rybář. Teďka dotek smrti, což je horor, ale spíš bych řekla young adult horor.
pro teenagery a asi tam jako to bude tak jako fincle a jako okořeněné sci-fi. Uvidíme, ta knížka taky, trošičku ji vnímám upřímně jako experiment. Přemýšlela jsem, jestli do toho jít nebo ne, ale řekla jsem si, jo, zkusíme to, ale je to takový trošičku jako experiment, takže zase knížka, u které nejsem si úplně jistá, že to jo sedne, že třeba u některých cítím větší jistotu, ale zaujala mě, tak jsem si řekla, zkusíme to, uvidíme. Opět bude se to číst velmi rychle, je tam hodně dialogů, poměrně i velká písmenka, takže to nebude čtení na dlouho. A co se týká toho námětu, tak tady na té obálce, která je mimochodem taková jako skvělá, to se mi moc líbí, tak je napsáno, na koho sáhne, ten zemře. A je to přesně tak. My tu máme hlavní hrdinku, která se jmenuje Ellen, jí 16 let a ona žije celý svůj život s tatínkem zavřená v domě. Ona tak nějak o tom světě okolo ví z internetu, ví o něm z televize, ale jinak je pořád doma s tím tatínkem. Ona má takový speciální dar a to sice ten, že ona, když se někoho dotkne, tak ten dotyčný zemře. Funguje to přesně tak, že když se někoho dotkne, tak zemře zdánlivě přirozenou smrtí, jakmile se od Ellen vzdálí na víc než 30 metrů. No a jednou se dotkne svého tatínka, který tedy pravděpodobně zemře. Ano, zemře. A objeví se u nich policie, pitva prokáže, že spáchal sebevraždu, takže těžko říct, co se stalo. Ten námět je zajímavý, nebude to podle mě vyloženě horor, u kterého byste se báli, který by byl vážně jako strašidelný. Bude to spíš takové zajímavé, dotemněji laděné čtení, tak to vnímám. A moc se na to těším, jsem zvědavá, doufám, že nám to sedne. Pan autor mi přijde, že vypadá tak trošku ulítle, tak uvidíme, co z té knížky se vyklube, ale ta obálka je taky jako velmi pěkná. Hodí se k hororu. Potom tady mám záhadu domu Merviku, další Darcy Coates, takže můžu říct, že Darcy Coates máme doma v tenhle moment kompletní. Tady jsou ty její předchozí knížky, ty duchařské trillery s tématikou vždycky nějakého starého domu. A potom Kořist máme taky doma a dívala jsem se, že teďka taky vyjde, mám pocit, další ten duchařský thriller a potom ještě jeden takový jiný thriller, lomeno horor, takže na to se těším. Jako takhle, já s tou Darcy Coates mám takový komplikovaný vztah, já bych ani neřekla, že je komplikovaný, spíše možná tak jako trošku nemastný, neslaný, jakože já si ty knížky ráda přečtu, ale pro mě jakožto fandu hororu, je to trošku jakoby slabší, no, nebo jak to mám říct, jako ne tak napínavé. Hlavně tady největší problém mám s konci, protože já, co se týká konců u hororu, tak mám jakoby určité svoje parametry a tady teda je to úplně mimo. Každopádně jako takové oddechovky, příjemné odpočinkové oddechovky, a proč ne, taky tuhle knížku moc chtěla moje mamka, která má Darcy Coates velmi, velmi, velmi ráda, takže Záhada domu Merviku, já to vnímám jako takovou odpočinkovou relaxační záležitost, ale na kterou se těším, ráda si ji přečtu. Námětem téhle knížky je, že hlavně hrdinka bydlí vedle strašidelného domu, ze kterého strašně moc lidí utíká, odchází a tak dále. A jednoho dne se do něho nastěhuje nová žena, se kterou se skamarádí a tak nějak přičichne k tomu domu samotnému a začne tam nejspíš strašit nebo pozná tu záhadu, to tajemství. Takže dům Merviku, není to vůbec tlusté, má to 206 stránek, tentokrát je knížka laděna do modré, takže těším se, říkám, taková pro mě odpočinková relaxační jednohubka. No a potom poslední tady z tohoto sloupečku, který jsem teda nazvala horory, temné čtení a tak dále, tak je knížka Země divů, od paní autorky, která, já nevím, proč jsem si myslela, že jí třeba 25-30, a ona už je trošku starší. A narodila se v roce 1969, takhle vypadá. A od paní autorky v Česku už vyšla knížka Dětské zoubky, na kterou se taky chystám triliardu let a ještě jsem ji nečetla.
Jsem celkem detailně zkoumala na Goodreads a ta knížka mi z toho vychází jako mix hororu a takového rodinného psychologického dramatu. Co se týká hororu, tak já si myslím, že to bude asi démonařina. Ale nejsem si úplně jistá samozřejmě, ale myslím si to, působí to tak na mě. Námětem je, že tu máme hlavní hrdiny rodinu. Rodinu, která je umělecky založená. Ta maminka je bývalá baletka, ten tatínek je tuším, že malíř. A ano. A ta maminka prostě potom už tu kariéru baletky tak nějak pustí k ledu. Chce i pomoct tomu manželovi, aby se naplno mohl věnovat té své kariéře. Takže ona zůstává v domácnosti, stará se o jejich děti a oni se přestěhují z velkoměsta do takového sídla opuštěného v lesích. Jak už vlastně napovídá i ta obálka, která je taky taková velmi zajímavá tvář a takhle jako ty lesy. To je super, to se mi líbí, je to takové jako... Je to zajímavé a mám pocit, že z toho taky jako určitým způsobem jde taková jako temnota, nebo taková jako zvláštní atmosféra. No a v tom domě něco s tou rodinou začne komunikovat, něco v tom smyslu. A postupně se však nadšení z nového života mění v hrůzu, a to kvůli bytosti, která terorizuje celou rodinu a chce s jejími členy z neznámého důvodu komunikovat. Bytost, která terorizuje, chce komunikovat, jasně, může to být i duch, já nevím proč, myslím si, že to bude démon, a nebo to bude něco v hlavě třeba té hlavní hrdinky, což teda ale doufám, že ne, doufám, že tam teda nějaký ten duch nebo démon bude. Uvidíme, jsem hodně zvědavá, tehdy na tom Goodreads recenze, ty názory byly takové trošičku rozporuplné. Ta knížka vyvolává mnoho reakcí, tak jsem zvědavá, co vyvolá v nás a jak se nám bude líbit. Teď vám můžu ukázat tu knížku zvířecí. To jenom v rychlosti mě přišel, a vlastně i tu romantickou, mně přišel balíček, jak byl ten bookstorming, ta blogerská knižní akce v Praze, tak já jsem tam nebyla. A přišel mi balíček takových jako dárečků, byly tam i sladkosti, které jsme samozřejmě okamžitě snědli s tematikou Harry Pottera. A v tom balíčku byly i dvě knížky, a to sice Gump a potom Nové začátky. Já začnu tady touhle, to je ta romantika. Já jsem si původně myslela, že ji tady vůbec ukazovat nebudu, protože my ty reading copies tolik jako, my je vůbec nečteme, já je nikdy ani nechci. Ale tahle nám přišla jako překvapení a já jsem si říkala, no tak to ne, to je prostě romantika, tohle nečteme, ale moje mamka si tuhle knížku chce přečíst, takže takové pro mě překvapení, že jsem si myslela, že ji jako posunu zase dál, ale ne. Nakonec moje mamka si ji chce přečíst, takže třeba vám časem řekne, jak se jí líbila. Je to romantika od Lily Lucas, což je německá autorka. Celkově určitě víte, je toho plný Instagram, že ty německé autorky teď hodně vychází u Dobrovského a daří se jim, jsou hodně populární. A ty Nové začátky je první díl trilogie. No, je tady hlavní hrdinka 20-letá Lena, která svůj roční pobyt v USA jako au pair si představovala úplně jinak. Místo uznávané metropole nakonec skončí v malém městečku Green Valley ve skalistých horách, kde její hostitelská rodina provozuje malý penzion Bed and Breakfast. No, takže já chápu, proč to mamku zaujalo. Ona má ráda tady příběhy na tenhle způsob. A třeba si ji přečtu i já, jako taková odpočinková záležitost. Samozřejmě tady bude nějaký Ryan, do kterého se zamiluje. Přemýšlím, kdo to je. Jo, no, to je bratr toho Jacka z té rodiny, co vlastně ten penzion. Měl vážnou nehodu, která se mu stala při jednom z lyžařských závodů. Musel ukončit kariéru profesionálního lyžaře. No, frustraci si vybíjí na té hlavní hrdince, ale určitě se do sebe zamilují potom. No a Gump...
já jsem Gumpa četla, mně se ta knížka líbila, ona je taková svým způsobem trošičku taková jako jednodušší, nebo spíš je to příběh, který fakt máte za chvilinku přečtený, ale je super v tom, že otevírá důležité otázky, hlavně na ně přináší odpovědi, typu množírny třeba, jo, prostě nekupovat pejsky bez papíru. Ta knížka je všem přístupná, dětem, dospělým, je film, určitě prostě Gump, věřím, že vás neminul. Mě na té knížce vadila jen jedna jediná věc a to nespisovná mluva, strašně, strašně moc nespisovné, moc, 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 já prostě až moc na mě, ale jinak jako super doporučuji všem, kteří mají rádi pejsky. A toto je nové vydání a právě filmové, dá se říct, a je krásné. Moc se mi líbí, ty barvy jsou nádherné. Ten příběh je tu samozřejmě stejný, ale najdete tu ještě nějaké doplňující fotky z natáčení. Tady, když vám něco ukážu takhle, jestli to uvidíte. Počkejte, vezmu to takhle. Zkusím vám to ukázat. Jo, takže takhle fotky. Možná ty fotky ve vás evakuují kalendář. Jo, tohle to bylo i v předchozím. Tady třeba. Takže tak. Takže taková ta knížka je ještě bohatší. Takže krásné nové vydání Gumpa. A teď se můžeme mrknout, proložíme si, my jsme asi byli horory, teďka taková malinká odbočka, teďka si dáme ty historické a potom to zakončíme thrillerama. Takže z historických číslo 1 ze 2 je žena číslo 99. Autorka bestselleru Dívka v přestrojení, a ta knížka vypadá takto a četla jí moje babička, takže na YouTube najdete názor mé babičky, které se líbila, ale nebo líbila, byla taková trošku jako těžkopádnější za ní a pro ní. Nicméně tady tahle třeba pro mě osobně vypadá ještě lákavěji než Dívka v přestrojení, fakt se na ní velmi těším, protože tady jde o to, já si teda myslím, že se to odehrává v 19. století. Já jsem tady nenašla vyloženě nějaké datum, nějakou jako orientaci, ale myslím si, že to teda bude 19. století. A tady jde o to, že hlavní hrdinka se nechá dobrovolně zavřít v psychiatrické léčebně, do které její rodiče umístili její sestru. Ona ji chce zachránit a chce ji odtama dostat. Žila bezstarostný život smetánky, ale teď je jen číslem. Je to ústav pro choromyslné. Dokáže jako anonymní žena číslo 99 zjistit, jakým účelům toto zařízení doopravdy slouží. Je to thriller, dá se říct, že historický thriller, ale v recenzích jsem se hodně dočetla, že to je i jakoby témata jako feminismus a tady tohleto, příběh silných žen, jak to tehdy bylo, co prostě dělali ženám, takže řekla bych takové napínavé historické čtivo, které otevře téma, které třeba já o něm moc nevím a těším se na to. No, čím dále v ústavu zůstává, tím více si uvědomuje, že mnohé z místních pacientek nejsou šílené, ale pouze někomu nevyhovovaly. Charlotte se pídí po pravdě a hrozí odhalit tajemství. Pro jejíž uchování by jistí velmi mocní lidé udělali cokoliv. Žena číslo 99, historický thriller oprývající mnoha dobovými detaily a napínavou zápletkou, je poctou odvážným ženám minulosti narozeným do světa, kterým jim upřel moc, ale podcenil jejich sílu. Takže já se na to moc těším. Tak a jedna asi úplně můžu říct nejvíce očekávaných knížek v tomhle videu, bych to označila jako takový jeden z největších špeků, a je to kniha Dvě hrsti života. Já bych ji asi v knihkupectví možná i přehlédla, moje mamka ji třeba přehlédla, přitom se jedná o takový skvost, doufejme teda. Zase vycházím z toho, co jsem asi načetla na Goodreads, ta knížka, všichni jsou z ní nadšení, nebo co já jsem četla, nadšení, dojatí, že to bylo nezapomenutelné, silné. Mně se na tom strašně líbí to, že my tu máme dvě hlavní hrdinky. I se střídá vždycky úhel pohledu, ze kterého to psané. Je to teda psané v třetí osobě, co jsem se koukala, doufám, že jsem se koukala správně, ale vždycky z pohledu jedné z těch dvou hrdinek. Mně se na tom moc a moc líbí to, že s těmi hrdinkami projdete
jak první světovou válku, tak i druhou světovou válku. To mi přijde naprosto super. A ty jejich osudy se protnou tím, že se vezmou jejich děti. Takže jakoby se z nich stane babička jedna a babička dva. A zjistí, že spolu mají jako velmi mnoho společného a začnou odkrývat příběh nenaplněné lásky. Jsem velmi, velmi zvědavá. Doufám teda, že jsem to tak řekla plus minus tak nějak jasně. Tehdy mě ty komentáře na tom Goodreads neskutečným způsobem nalákaly. Je to Charlotte. Charlotte, ta pochází z chudých poměrů, vyrůstala na rozlehlém statku svého otce, úspěšného statkáře, zde potká svou první lásku. Ne, pardon, špatně, já jsem to řekla naopak. Charlotte, ta naopak vyrůstá vlastně z dobré rodiny. A potom na druhé straně Anna, z toho Sprévského lesa, tak ta zná jen přísnou disciplínu a tvrdou práci. Ale i ona prožívá první velkou lásku vlastně během první světové války. Nicméně ten její chlapec, zároveň původně i nejlepší přítel, je odvelen na frontu. Anna a Charlotte se setkají až po druhé světové válce, ač jde o dvě rozdílné ženy s odlišnými osudy, které spojil až manželský svazek jejich dětí, jednu zásadní věc mají společnou, příběh nenaplněné lásky, který teď vůbec poprvé mají příležitost s někým sdílet. A ta knižka je poměrně tlustá, má přes 450 stran. Takhle vypadá paní autorka, je velmi, velmi elegantní, moc hezká a vůbec bych ji netypovala, že je ročník 1963. Působí daleko, daleko mladší, opět věk jenom číslo. Takže těším se na to moc a pro mě tedy jedna z nejvíce očekávaných knížek nebo jedna z takových největších špeků z dnešního videa. Tak a jdem na ty thrillery. Já začnu thrillerem, který už přečetla moje mamka, takže o něm bude brzy povídat ve svém videu. A jedná se o thriller Ukaž mi. Tenhle thriller je taky takový hodně zajímavý, takový trošku jiný, přijde mi, že vybočuje z řady. Vole to totiž thriller erotický, což já jsem napřed nevěděla ani moc, a to teda u nás doma upřímně plusové body nejsou. My eroťárny nečtem, nás to prostě nebaví. Jo, prostě nás to nebaví, takže když jsem zjistila, že je to erotický thriller, tak jsem si říkala, no, tak bude to trošku jako vybočení z té naší zóny, ale dobrý, proč ne? Mě ta knížka zaujala, protože mi právě tak jako zavoněla dark webem a tady tímhletím. Ukaž mi, je totiž vlastně sociální síť. Taková jako seznamka, je to seznamovací aplikace, kde ti účastníci musí plnit úkoly, které jsou právě většinou jako erotického charakteru nebo i erotického charakteru a bojují o přízeň takové nějaké jako královny, jak si říká. A ten, kdo vyhraje, tak se s ní osobně setká. Takže už samozřejmě v hlavě nabíhá, tyjo, kdo je to ta královna, jestli to třeba nebude, já nevím, nějaký chlap, nebo já nevím, uvidíme. A nicméně ten hlavní hrdina se jmenuje Lukas. Lukáš, možná, Lukáš. No, protože ten pan autor, který ten na nás tak krásně mává, nebo spíš možná zakrývá, no to je, no, říkám mává, tak on je Polák, jo, takže je to polský thriller, je to tady od sousedů, takže za mě jako super. Budeme tady číst skoro z naší domoviny nebo z blízkého sousedního kraje. A ten Lukáš, on má opravdu jako teďka takový život trošku nic moc, protože v práci je to blbé, má takovou hodně nepříjemnou šéfovou, rozešla se s ním jeho holka a je to takové celé nějaké těžké a na nic, takže on možná tak napřed ze zábavy, potom ze zájmu, ze zvědavosti a potom se do toho nejspíš ponoří. Se teda stáhne tu seznamovací aplikaci a začne soutěžit s ostatními o přízeň té královny. Silný čtenářský zážitek, který zaujme všechny milovníky kvalitních thrillerů. Přesvědčivý a strhující thriller, jehož síla tkví právě v jeho uvěřitelnosti. Moje mamka má tuhle knížku už přečtenou. Ta knížka se teda velmi rychle čte, protože
jak vidíte, má velká písmenka, mnoho i jako prázdných míst, takže fakt to čtete, jedete. Myslím si, že není problém tu knižku přečíst klidně za jeden den. A mamka té knižce dala 3 hvězdy, co jsme se bavili dneska, určitě vám potom časem, ona doufám, že brzo bude točit další video, popovídá víc. Ona tam měla takové mínuskové body, jednak ta erotika a potom ten konec, že něco jako s tím koncem, že by si ho představovala jiný, ale jako doporučovala mi a říkala, že je to zajímavá knížka a že rozhodně stojí za přečtení, že je taková jako fakt jiná a že je zábavná, takže já se na ní velmi těším a uvidíme. Ta obálka je taky taková jako hezká, moc se mi líbí i ty barvy. Takže ukaž mi, od mé mamky uslyšíte brzo více a já se na ní chystám a těším. No a teď tady máme 3 thrillery, které jsou pro mě takové propojené skrz to, že půjde o i rodinné psychologické záležitosti, psychologická rodinná dramata. Je to prostě taková ta tématika rodin, vztahů, různých jakoby zápletek a problémů a co se děje za zavřenými dveřmi a jak to bylo. Takže takové ty vztahovky, vztahové thrillery. Jako první je to knížka Drahá ženo. Jinak všechny tyhle 3 knížky jsem si vybrala zase díky Goodreads, kde jsem projížděla ty recenze, komentáře. Samozřejmě ty knížky tam mají i nějaké jako negativní ohlasy, ale u všech byly komentáře, které mě maximálně nalákaly. Často právě zmiňovali, že jsou tam nějaké twistry, nějaké převraty, že to je napínavé, že to čtenáře překvapilo, že to stojí za přečtení, takže mě to prostě všechno nalákalo. A Drahá ženo je od paní autorky, která napsala už knížku a vyšla v Česku Manželské lži. Pokud se nepletu, tak tuhle knížku doma nemáme. Ale mě už to trošku plete. Ale myslím, že nemáme, takže pokud se nám tahle bude líbit, tak dokoupíme. No, paní autorka vypadá takto. Sympatianda? No, knižka Drahá ženo vypráví, nebo máme tu 3 postavy, dá se říct, jako takové ústřední, hlavní. Jsou to manželé, on a ona. A policista. Policista, který začne vyšetřovat zmizení té manželky. Jednoho dne se prostě manžel vrátí domů a zjistí, že jeho žena doma není. A když si přečtete tady na přebálce tu anotaci, dá se říct, tak tady tak trošku máte nastíněné všechny ty 3 pohledy. Ta žena Beth to vnímá jako útěk, jako konečné získání svobody. Potom tady máte manžela Jeffreyho, který je prostě překvapený, když se po náročné pracovní cestě vrátí domů a nečeká manželka, jen prázdný dům. Ale už tu zmiňuje nějakou facku, která ho moc mrzí, tak těžko říct. A potom Markus, který je policista, je ale vyčerpaný, má všeho dost. Má hrozně moc přesčasů, protože mají v práci podstavy, mají málo zaměstnanců, takže on pořád pracuje. A právě jednoho dne dostane na starost případ zmizelé ženy, naší Beth, který začne vyšetřovat. A do toho se tam dějí ještě další věci. Takže opravdu taková vztahovka. Je to psané z pohledu všech těch 3 zmíněných postav. A je to teda v ich v osobě, jo? Takže vždycky nám vypráví Markus, já jsem, Beth, já jsem a tak dále. Takže Drahá ženo a pokud budeme spokojení, tak dokoupíme i Manželské lži. Potom Jesse Chin a Slip, který paní autorka taky napsala Gracieno tajemství, což je knížka, kterou taky doma nemáme. Takže to bude stejný příběh jak Drahá ženo. Pokud se nám tahle bude líbit, tak dokoupíme i tu předchozí knížku od paní autorky. No a Jesse Chin Slip, tak tady zase máme hlavní hrdinku, která se jmenuje Tereza. Ano, Tereza. A ona má malou dcerku, která se jmenuje Jessica. Ta její malá dcera jednoho dne zmizí. No a Tereza tak nějak podezřívá nebo myslí si, že za tím zmizením stojí 1 ze 2 postav. Buď je to její nový přítel, tedy nevlastní tatínek té Jessiky, a nebo je to paní, která tu Jessiku chodila hlídat. Taková stará paní, která je hodně opuštěná a v podstatě, jak se píše v anotaci, tak jejími takovými nějakými přítomnými jsou pouze její vzpomínky na minulost. Znáte skutečně své nejbližší?
Takže ústřední motiv zmizení dítěte a otázka, kdo za tím stojí a odkrývání spletitých rodinných nebo takto přátelských, nebo co se týká blízkých lidí, tajemství. Takže uvidíme, jsem zvědavá, takhle vypadá paní autorka. Má takový, to vlastně není náhrdelník, to je spíš, to je vlastně, to je to oblečení, no. No, zajímavé. No, takže a taky prostě nalákali mě kudrýc. A srdcervný příběh, který jsem si užila stejně jako Grisino tajemství. A tady píšou, že to je i pro fanoušky třeba Judy Picoult. Takže není to vyloženě thriller. Tohle bude asi fakt spíš psychologické rodinné drama. A jako taky mě zaujalo, že to je pro fanoušky Judy Picoult. Takže uvidíme. Jsem zvědavá. No a poslední knížka z dnešního videa se jmenuje Co oči nevidí. A tady přímo prostě někde padlo, jestli víme, co se děje za zavřenými dveřmi. Takže na to se moc těším, opět byla jsem nalákaná. Manželství může být vražedné. Tipuju, že to bude zase něco, co vypadá na první pohled dokonale, ideální pár. A vy potom zjistíte jako čtenáři, že zas taková výhra to není, že spíš naopak asi není co závidět. Hlavní hrdinka, ta manželka, se jmenuje Deborah. A ona nikdy nebyla v kolektivu moc oblíbená. Byl to fakt takový jako outsider a v 17 letech potká kluka, muže, do kterého se naprosto zamiluje. On se jmenuje Larry, naprosto jí okouzlí. Nicméně Larry je jedno velké tajemství, což těžko říct, co si pod tím představit. Oni se vezmou a městem otřese série brutálních vražd. Zatímco se její svět pomalu rozpadá, začíná Deborah svého milovaného muže podezírat ze strašlivé zrady. Zároveň s tím si uvědomuje, že k záchraně jejich manželství budou potřeba oběti. Poutavý psychologický thriller Co oči nevidí ukazuje, co se může odehrávat a co se leckdy děje se zavřenými dveřmi a připomíná nám, že k nejhorším zločinům dochází často mnohem blíže k domovu, než bychom si kdy byli ochotní připustit. Tady se budeme vracet do minulosti. Do 19. dubna 1983. Předpokládám, že rok 1983 je asi rok, kdy se do sebe zamilovali, kdy spolu začali chodit. Potom půjdeme dál, mám tady třeba duben 1998. Vlastně jo, končí to duben 1998, to znamená, že to mapuje nějakých 15 let. A tohle my máme s mamkou strašně rádi, když ta knížka se odehrává v průběhu více let. No, jinak je tady napsáno na začátku, že to je inspirováno skutečnými událostmi a těším se na to hrozně moc. Prostě rozebrání jednoho vztahu, jedné lásky, tajemství, vraždy a tak dále a ještě v průběhu 15 let, takže ano, těším se a jsem moc ráda, že ji máme doma. To by teda bylo všechno pro toto video. My jsme si prošli tady tyhle knížky, které vidíte za mnou, takhle. Moc děkuju, že jste tady se mnou byli a velmi brzo se na vás budu těšit u dalších videí. Moc jsem se to natáčení užila, bylo to fajn. Snad se mi po tak dlouhé době moc nezamotal jazyk. Už opravdu dlouho jsem nenatáčela. Ale tímhle videem teda tak nějak si dávám razítko, pomyslné, že jo, už jsem zase v tom a moc se těším na další natáčení. Takže mějte se krásně, budu ráda, když mi do komentáře napíšete, jak se máte, co čtete, jestli vám Kyňánkovská videa chyběla. A budu se na vás moc těšit u dalšího videa. Pokud byste chtěli Kyňánkov podpořit, tak v popisu videa najdete způsoby a možnosti. Včetně odkazů, přes který, když nakoupíte knížky, tak nás tím podpoříte taky. Moc vám děkuju, mějte se krásně a zase brzo na viděnou. Díky, že jste se mnou tu byli a že jste mi věnovali svůj čas. Ahoj!